Ahoj, já jsem Oli a natáčím videa o chemii. A moji studenti mě poprosili, abych vysvětlila dva takové důležité pojmy, které už byly několikrát u přijímaček v Olomouci. Tak a navíc mě poprosili, abych vlastně ukázala, jak se vyčíslují takové reakce, které jsou takzvaně synproporcionační nebo disproporcionační. No a tady jenom, abych neříkala nějaký složitý definice, na který si nic neumíte představit, tak vlastně disproporcionace znamená, že se jeden prvek, což v tomhle případě je chlor, tady máte i nulu, se nám zároveň v té reakci oxiduje a zároveň redukuje. To je to, co znamená disproporcionace. Děje se to pouze na jednom prvku, který se prostě zároveň zvýší a sníží svoje oxidační číslo. Takže tady vlastně snížil, to se zredukoval na minus jedničku v chloridu a v chlornanu, dám si sem trojku, dáme si složitější příklad, dám si sem na plus pětku. Tak. No a naopak existuje synproporcionace, což je opačný jev, kdy dochází k tomu, že u dvou prvků, u stejného prvku, který je ve dvou různých sloučeninách a které má různé oxidační čísla, se vlastně napravo stane prvku, který má oxidační číslo někde mezi nimi. Jo, to znamená, z vyššího a zároveň nízkého oxidačního čísla se stane něco mezi tím a děje se to pouze u jednoho jediného prvku. Čili ta definice je vlastně skoro nemožná říct. Jednodušší je to snad pochopitelné u té disproporcionace a tohle přesně opak. Takže tady máme z plus jedničky a minus jedničky se nám stala nula. Jo, takže to máme opačný příklad. Pojďme se zkusit vyčíslit tyto rovnice. Tak. No a první teda z nuly jdeme z chloru, jdeme na minus jedničku a z chloru nuly jdeme na chlor plus pětku. Tak. Tady určitě nedoporučuji, abyste si dávali ty dvojky, protože vlastně vemte si, že jeden z atom chloru se zoxidoval a druhý se zredukoval, takže to prostě sedí, takže tady žádný dvojky nepíšu. No a teďka tady máme přenosy těch elektronů. Tady jsme museli přidat jeden, tady jsme museli odebrat pět. A tím pádem, když se koukneme, tak tady máme vlastně do kříže pětku nahoru a jedničku dolů. Tak. No a teďka ta pětka se týká toho chloridu. Takže já si napíšu ke chloridu, si napíšu před něj pětku. Jednička je u chlorečnanu, takže sem si napíšu jedničku a vidím, že mám celkově pět chlorů plus jeden, to znamená, jich mám šest, takže napíšu trojku. No a potom taky vidím, že mám celkově 5 a 1, to znamená 6 draslíků. No a dopočítám tedy vodíky a kyslíky. Mám tady 6 kyslíků na levé straně, takže potřebuji 6 kyslíků sem. Tady mám už 1 kyslík, tady mám 3 kyslíky, takže potřebuji vlastně 3 kyslíky sem. Tak jo, to je ta trojka. Napsala jsem to na ten chlorečnan. No a potom tady mám teda 6 vodíků, 3x 2 je 6 vodíků. Takže je to vyčísleno 3, 6, 5, 1, 3. Tak to je vyčíslena tato disproporcionační reakce. No a na druhé straně mám takzvanou synproporcionační. No a tato reakce tedy z chloru plus 1 se dá změnila chlor 0. Zase dvojku psát nebudu, protože je to 1 na 1 vždycky. A Cl minus 1 na Cl 0. Čili to máme po jednom elektronu, oba dva nahoru a dolů, čili odebrat a přidat. Takže jsou to dvě jedničky. No a tím pádem si napíšu teda jedničku sem a jedničku sem, což odpovídá vlastně celkově dvěmi chlorům. A dále tady mám jeden vodík, dva vodíky, takže dva vodíky sedí. A mám tady jeden kyslík. Takže tohle je velmi jednoduchá synproporcionační reakce, která teda má všude jenom jedničky. Pro vás je podle mě nejdůležitější si pamatovat, že co to je vlastně za tyto speciální pojmy. Jsou to specifické redoxní reakce, kde dochází ke změně oxidačních čísel pouze u jednoho z prvků, čili zároveň se oxidují a redukují, nebo opačně prostě záleží na tom směru. No a po tomto vyčíslení se řídí pravidly, jako jsou redoxní rovnice, takže musíte si vytvořit redoxní kříže a podle přenosu elektronů vlastně potom doplňovat do těch rovnic. Pokud vás napadá nějaká rovnice u té disproporcionační a synproporcionační, napište dolů do komentářů, anebo úplně nejlépe, napište mi na Instagramu na Olinium Chemistry, mám vlastně odkaz na profil, mám dole v popisku, napište mi, co byste třeba chtěli z nějakých rovnic vysvětlit. Udělám na to video, anebo vám to vysvětlím do zprávy. Tak díky a určitě mě sledujte i dál.